jestli jsem ho tehdy milovala. Je to už tak dávno. Bože, nebylo mi ani 30. Možná to nebyla láska. Ale co to potom bylo? A jak je možné, že teď, málem o 20 let později, když jsem si v Public Advisoru přečetla tu zprávu o jeho smrti, tolik to zabolelo. Jako by mi zemřel někdo velmi, velmi blízký. Můj bratr. A ten nekrolog jsem si musela přečíst nejméně 10krát. Protože pro slzy jsem ho nikdy nedokázala přečíst. Harmonie, veliký duch, tu již není více. A jeho hlavu obletují andělé, trilkujíce. Ne, nikdy, nikdy ještě od počátku času dodnes nepoznala hudba takovou krásu. Excelentních, co jen bylo mistrů harmonie. Leží mrtvý v hrobech, leč Handel stále žije. Možná jsem ho milovala, nebo spíš jsem milovala tu hudbu v něm. Plný. Handel, hudba. Hudba. Jako by to ani nebyl člověk, ale varhany plné hudby. Nebyl člověk, ale vždyť to byl chlap. Celý takový rozložitý, nemotorný, tlusté nohy do o. No, prostě sasík. Většinou spíš podnačený, zakaboněný a nepřítomný. Ale když se usmál, bylo to, jako když slunce probleskne skrz temný mrak. Než jsem se s ním seznámila, mnoho jsem o něm už slyšela. A nebyla to pokaždé jen obdivná slova. Měl pověst prudkého, pánovitého a vznětlivého muže, který se dokázal i poprat. Já už jsem ho poznala jako starého muže a můj první dojem byl strach. Celá jsem se rozechvěla, když na mě upřel své přísné oči. Vlastně ne přísné, spíš málo přítomné, spíš vyzařující. Ano, vyzařující hudbu. Hodně se o něm mluvilo. Londýn ho miloval, ale měl i řadu nepřátel. Jedni na něho pěli ódy, jiní mu nemohli přijít na jméno. Bála jsem se ho, jako se člověk bojí nevypočitatelného zvířete. Divoké šelmy. Lava. Tak vy jste ta Siberová. Suzanne Meraj Siberová. Já vím. Hodně jsem o vás slyšel. Po určitou dobu Londýn mluvil jenom o vás. To přeháníte. Myslím, že nikdy, ani pouhou vteřinu, se nemluvilo o mně tolik jako o vás. Vy a král Jiří, to jsou témata, která určitě vzrušují Londýn. O vás dvou se mluví víc než o počasí. To si dovolí tvrdit, přestože už nějakou dobu jsem tady v Dublinu. Ano, ano, lichotit umíte, i když dostat se v Londýně před počasí nemusí svědčit zrovna o popularitě, protože počasí nepatří k jeho přednostem. Věřte mi, že kvůli němu tam nezůstávám. Slyšela jsem... Nesmíte taky všemu věřit. Vždyť ani nevíte, nač jsem se chtěla zeptat. Přerušil jsem vás jenom, protože jsem se obával, že bych musel být nezdvořilý. To slyšela jsem zní od ženy velmi hrozivě. Zatím se vždy skrývá otázka. Řekové sice s otázkou spojovali moudrost, avšak v ženském provedení nevím. Dobře, nebudu se vás tedy na nic ptát. Dokonce se ani nezeptám, co dělá slavný mistr Handel v Dublinu a jestli je pravdou, že tu bude dávat sérii abonentních koncertů, včetně nového oratoria. Děkuji, že se na nic neptáte, tím jste si mě získala. Takže já vám nemusím odpovědět, že mě sem pozval vojenský velitel a to nové oratorium, na které jste se neptala, je už hotové. Veřejné zkoušky začnou 8. dubna. Spokojena? Popravdě ještě ne. Jsem nemocná, trpím přílišnou zvědavostí. Tušil jsem to.
V tom případě vás nejsem zrovna galantní, to už jste poznala. Předběhnu a veden vaším příkladem se nezeptám, proč jste opustila společnost Drury Lane. Tak teď opravdu nevím, co si mám myslet. Vy jste o tom opravdu neslyšel? Kdybych slyšel, tak bych se neptal. Je mi o tom nepříjemné mluvit. Potom jako bych se neptal, promiňte. Z druhé strany by mi možná udělalo dobře, kdybych si mohla trochu poplákat. Má ruť je, račte si všimnout, k těmto účelům zvláště vhodná. Je dostatečně široká. Je to pro mě... No, už je to za mnou. Londýn jsem opustila kvůli skandálu mého muže Teofila. Promiňte, už vím. Teofil Siber, taky mě to mohlo napadnout, ale nějak jsem si vás nedal dohromady. Ano, jistě slyšel jsem o tom skandálu. Ranilo mě to. Rozešla jsem se s ním. Nemohla jsem dál v Londýně zůstat. Část hanby určitě padla i na mě. Nesmysl. Ostatně se to trochu přehánělo a bez tak je to už dávno zapomenuto. Bojím se, že ne. Žijí tady už bezmála 30 let a pořád ještě se přistěhují, že Angličany nechápu. Kvůli pár holkám nadělají takového povyku. Ale on je prodával. Tak to uznávám, že nebyl zrovna dobrý nápad. Rád vidím, že vás neprodal. Ale jenom proto, že by mě nikdo nekoupil. O, to se mýlíte velmi. Tak ku příkladu já. Proto jsem dohodl toto setkání, že vás chci koupit. Koupit? Ne. To opravdu ne. Vaše poslední slovo? No, tak dobře. Nekoupím si vás, ale jde mi o tohle. Potěšilo by mě, kdybyste v Mesiáši měla hlavní pěvecký part. Já? Ale to přece nemyslíte vážně. Ale ano, a tahle nabídka je vážná aspoň pro příštích 5 minut. Déle nikoho nikdy nepřemlouvám, i když ve vašem případě bych možná udělal i výjimku. Ale já jsem herečka. To přece není žádná nemoc. Nezlobte se, to nemůžu. Hloupá výmluva. Zítra začínáme zkoušet. Vyloučeno. Dobře, tak pozítří. Ne, to nejde. Takže příští pondělí. Moje poslední nabídka. Děláte si legraci. Viděla jste už někdy, že by nějaký sasík dokázal dělat si legraci? To už spíš naučíte slona tancovat. Já vám opravdu nerozumím. To také není nutné, stačí, když kývnete. Jednou řeknete zítra, pak pozítří a nakonec v pondělí příští týden. To nemá být legrace? Pouze má velkorysost. Chtěl jsem, abyste měla pocit, že se spolu dohadujeme, abyste nakonec něco uhádala. Ve skutečnosti začínáme zkoušet až v pondělí. Velmi hezké od vás, ale opakuji, jsem herečka. Jste umíněná, umanutá ženská. Panovačná, ne? I když přes tu umíněnost bych s vámi soupeřit nemohla. Uvidíme, můžeme to zkusit. Promiňte. Já vás prostě potřebuji. Ale já... Jste herečka, ano, nemusíte to pořád opakovat. Jenomže já vím, že jste také zpívala a dobře. To už je ale dávno. Dávno? Kolik hodin? Náhodou už 3 roky. A tedy v pravěku. A bylo to jen v operách mého bratra. Dobře. Můžete si třeba myslet, že jsem váš bratr. Takže jsme domluveni. V pondělí. Bála jsem se ho tehdy. Při zkoušení z něj šel strach a já jsem si vzpomněla na jednu historku, které jsem nikdy nevěřila. Mělo se to stát v Hamburku, kde v mládí působil. Tam se spřátelil s mladým německým skladatelem Johannem Matezonem, který prý byl stejně tvrdohlavý jako on. Když jednou dávali Matezonovu operu Kleopatra, autor zpíval i jednu z hlavních rolí. Najednou Johann vběhl do orchestřiště, kde dirigoval Handel, kterého odstrčil a sám se ujal vedení orchestru. Tím chtěl zřejmě dokázat svou všestranost. Handel si to nenechal líbit, pohádali se a nakonec vytáhli meče. Matezon okamžitě provedl výpad a hrot meče se zlomil o kovový knoflík na Handlově kabátě.
kdyby šla rána třeba jen o jediný centimetr jakýmkoliv směrem, tak bych Hendla asi nepoznala. Ale po těch zkouškách mi ta historka nepřipadala nepravděpodobná a později, když jsem ho poznala důvěrněji, jsem už věřila všemu, co se o něm povídalo. Všemu. Protože on byl jako zvíře divoký a nepředvídatelný. Ale krásný. Ze začátku jsem ho snad i někdy nenáviděla. Vedle toho však, těžko se mi to vyjadřuje slovy, mě něčím silně přitahoval. Možná mě k němu připoutávala ta hudba v něm. Byl jí plný. Ano, ten půl rok vedle něho, bože, jen půl roku, byl asi ten nejkrásnější v mém životě. Mesiáš měl premiéru na Velikonoce. Ještě dnes slyším ty ovace. Už od prvních veřejných zkoušek se psalo v newsletter, že Hendlovo nové dílo, dle úsudku nejlépe povolaných, zdaleka překonává všechno toho druhu, co bylo kdy stvořeno v tomto či jiném království. A třeba v dublinském Generalu, to jsem si vystřihla a výstřižek mám dodnes, stálo mimo jiné, Mesiáš je dílem ještě nejpovolanější, považují za nejskvělejší kompozici hudby, která byla kdy stvořena. A já v tom zpívala. Bože, jak jsem byla tehdy šťastná. Pak přišla premiéra, o kterou byl takový zájem, že na dámy bylo apelováno, aby se pro tentokrát zřekli svých krinolín a pánové se žádali, aby přišli bez mečů. A po Dublinu přišel Londýn a já se vrátila domů s Mesiášem a s mistrem. Tehdy jsem ještě netušila, že už za pár dní, co to povídám, vždyť jsem to tušila od začátku, od našeho prvního setkání. Netušila, věděla jsem to, že jednou, že se té hudby v něm jednou dotknu a on se na mě přestane mračit. Slunce vyjde z temných mraků. Mesiáš, Londýn, George a já. Ještě dnes si dokážu vybavit, jak při aleluja povstává král Jiří a po něm všichni. Proč štěstí v našem životě trvá vždy jen chvilku? A po londýnské premiéře se to stalo. Pozval mě na večeři a já jsem věděla, co přijde. Co musí přijít. Kdyby k tomu nedošlo, byla bych velmi zklamaná. Po tom všem, co jsem o něm slyšela, jsem si už málem začala zoufat, že ve mně pořád vidí jenom zpěvačku a ne také ženu. Celé dva měsíce od našeho prvního setkání jenom ta, která zpívá. Celé dva měsíce, během nich jsem ho často nenáviděla, protože byl na mě hrubý. A přitom cítila, jak mě k sobě poutá, jak mě přitahuje jako květinu slunce. Slunce. Nedovedu pochopit své pocity tehdy, když jsem vedle něho kráčela. To očekávání, tu nervozitu. Jako bych byla dívkou, která čeká první polibek. A pak jsme seděli v hospodě a mistr Hendl jedl a jedl. Dokázal toho spořádat hory. Tehdy jsem poprvé od něho slyšela, musím jíst tolik, protože jím za dva ve mně. Za Sasa i Angličana. Pak jsem to slyšela mnohokrát. Jednou jsem mu na to řekla, musíš jíst ne za dva, ale za tři. I za tu hudbu v tobě. Při včerejší premiéře jste mě, Suzanne, zklamala.
Teď už vám to mohu říci. Ale já jsem měla pocit... Nedá se říct, že to bylo hodně zlé, to ne. Vy nikdy nebudete spokojený. S vámi? S vámi nemůžu být nikdy spokojený. Ach tak, nikdy nevím, kdy žertujete. To nevím ani já, ale teď jsem nežertoval. Zklamala jste mě. Asi nic jiného neumím. To máte pravdu. I když umíte ještě víc, mnohem víc, umíte potěšit. Dokonce dokážete obojí. Včera jste mě zklamala, protože jsem vám nemohl nic vytknout. A současně mi udělala radost. Zpívala jste zatím nejlíp, aspoň co vás znám. Pořád si se mnou jen hrajete. A co jiného bych měl s vámi asi tak dělat? Poraďte mi. Radit? Vám? To bych se nikdy neodvážila. Připadám vám tak hrozný. Nikdy se vás opravdu bojím. Já vím, jsem hrozný. Slibuji, že se polepším. I když své sliby většinou nesplním. Vidíte, Suzen, ani jsem vám ještě pořádně nepoděkoval. Nevím proč. Za všechno a za Mesiáše zvlášť. Nebýt vás. Byl by stejně skvělý. Je to prostě hudba. Dokonce i král se jí poklonil. Král Jiří má pro mě slabost. Těší mě to, i když to nechápu. Jako kurfist hanoverský mě zaměstnával a já mu utekl do Anglie. Když se po smrti královny Anny stal anglickým králem, bál jsem se, že mi to spočítá. A vidíte, spočítal mi to. Dostal jsem od něho dvojnásobnou penzi. Nejspíš mě zachránila vodní hudba. Ta byla provedena při slavnosti královských veslic na Temži a jemu se tak líbila, že ji nechal hrát třikrát. Je vidět, že králové mají vkus. Tedy aspoň někteří. Vodní hudbu jsem neslyšela. O moc to nepřišla. Je to už dávno, co jsem to zkomponoval. To je můj dávnověk. Víte co? Zítra si spolu vyrazíme k Temži. Ta řeka má pro mě zvláštní kouzlo. Přitahuje mě. Nedokážu říci proč. Možná i kvůli ní jsem zůstal v Anglii. Znáte tu legendu? To jistý panovník vyhrožoval Londýňanům, protože mu málo přispívali, že dvůr přestěhuje do Winchesteru nebo Oxfordu. A starosta mu měl odpovědět, vaše veličenstvo se může snadno odstěhovat i s dvorem a parlamentem, kam si bude přát, ale Londýňané mají jednu velkou útěchu. Temži si vzít sebou nemůžete. Když někam jedu, nejvíc mi schází právě tahle řeka. Co pak, Susan? Nechutná vám víno? Ale ano, je výborné. Jak vás tak poslouchám, mistře, zapomínám na všecko. Je vidět, že nemáte ani ponětí o hodnotách, Susan. Víno je vysoko nad mým tlacháním. Ale teď mě napadlo, že jste mi ještě nikdy neřekla Georgie. Proč? Neměla jsem odvahu. Tak to na tom budeme muset zapracovat, pokud máme i nadále spolupracovat a být přáteli. Vlastně si rovnou můžeme tykat. Souhlasíš? Když odmítnu, tak na mě budeš křičet. Nic jiného mi nezbývá, Georgie. Děláš ze mě tyrana, ale máš pravdu, byl bych na tebe zlý. Velmi zlý. Ten večer ke mně přišlo štěstí a spolu s ním i bázeň, že potrvá příliš krátce. Takové už je štěstí. George jedl za ty dva v sobě, Sasíka a Angličana, nevím, za kterého víc. A já jsem i přesto věřila. Nepochybovala jsem o tom, že když komponoval Mesiáše celých těch 24 dní, dokázal skoro nejíst a nespat. A ještě jsem věřila, byla jsem o tom přesvědčena, že jej přitom vedla ruka páně. Věděla jsem to.
jak jsem se tam tehdy na něho dívala a popíjela víno, asi tak za půlku Angličanky, a cítila hudbu, která z něho vycházela. Tryskala na všechny strany. Tolik hudby, tolik hudby. Ano, tolik hudby do člověka může vložit jenom Bůh. Jako dar za lásku. Takhle miluje Bůh, říkala jsem si. Ale pak jsem se pošetile opravila. Takhle miluje člověk Boha. Prudce a vroucně, a taková láska musí ven ze srdce. To je jí málo. Jako hudba. Když jsem se dozvěděla o tom, že mistr Handel, ano, 10 let po tom šťastném půl roku, už to pro mě nebyl George, oslepl, nemohla jsem tomu uvěřit. Že by ho Bůh opustil. Tehdy jsem ho chtěla vyhledat, ale jak bych mu já mohla pomoci? Avšak pak jsem se doslechla, že i přes ztrátu zraku komponuje a hraje na varhany. A styděla jsem se, kárala jsem se za to, že jsem pochybovala o té lásce mezi ním a Bohem. Ona trvala. Teď už jsem si tím byla jistá a trvá i teď přes jeho smrt, ustavičně. Skoro 20 let jsem ho neviděla a zapomínala na tu chvíli svého štěstí, tak malou, půl rok pouhý. Ale teď ta zpráva o jeho smrti jako by ji vrátila. I když, ano, už bez té přemíry štěstí. Že ani nevím, jestli jsem ho milovala. Asi ano. Každopádně se ve mně zase ozývá jeho hudba. Zase slyším aleluja a opět pochybuji a kladu si otázku tak pošetilou, že by ho Bůh opustil. Ale hned se za ní peskuji a kárám. To přece není, nemůže být náhoda, že ho Bůh povolal k sobě ve stejný čas, kdy byl ukřižován Ježíš, jeho syn. Není právě to důkaz? Znamení lásky, velké lásky, která se ukryla v hudbě, stala se hudbou.